osloven jsem byl jako ten, kdo má přinést nějaký nápad, aby se na takovouhle stavbu dobře vzpomínalo od začátku a s tím souvisí ten grand opening, jak se tomu říká. To je jako velký projekt, důležitý projekt, nejen pro Jihlavu, ale zdejší region, to se vědělo. A vědělo se taky to, že to přijímání veřejnosti je jaké rozporuplné, kontroverzní místama a tak dál. Důležitým prvkem vlastně toho otvírání v tu chvíli se stalo to, že to musí ten region, zdejší veřejnost nějakým způsobem přijmout. Chci, aby lidé tu arénu milovali. Ta akce by k tomu měla nějakým způsobem pomoct, aby ji lidé vzali za svou a zařídit to, aby ti lidé, když odsaď budou odcházet, tak si řeknou, sem se prostě musím vrátit. Pro město, ale pro celý kraj Vysočina je to něco, co tu chybělo. Samozřejmě starý horácký stadion měl svá krásná léta, ale v posledních mnoha letech už nevyhovoval požadavkům na kulturní akce, vlastně ani na sportovní akce. A Vysočině se po dlouhá léta vyhýbala spousta kapel, spousta produkcí, protože tady prostě nebylo kde ty akce udělat. Určitě je jiná. Pracujeme poprvé s arénou, s budovou, která je nová a je samozřejmě v režimu, kdy vlastně ji zajíždíme. To znamená, že setkáváme s tím, co funguje, co nefunguje. Samozřejmě díky bohu funguje a my se s tím učíme, takže pro nás je to určitě pro celý tým. Je to akce, která je úplně jiná než ty ostatní. Tím neříkám, že někde jinde to neděláme poprvé, ale děláme to poprvé v domě, který je úplně nově postavený. Pro mě znamená hodně, protože já jsem od malička bruslila a jsem spojená s tímhletím místem hodně. Prožila jsem zde strašně moc hezkých chvil a znamená to pro mě hodně, tato nová stavba a myslím si, že pro Jihlavu je to důležitý. Je důležitý, že tady budou mít malí děti kde sportovat. Jako prvňáček jsem jezdil na hokej s naším tátou a se strejdou a seděl jsem na klíně starším chlapům a prostě těšil jsem se. A tak když dneska uvidím, že se tady dá dělat ledacos, no je to radost a zodpovědnost zároveň, no, je to vyvážený. A je na tom jenom, aby to všem ta arena dokázala. Zatím tomu třeba někdo věří, někdo nevěří. I já jsem takovej, si myslím. Já taky nevím, jestli věřím nebo věřím, ale věřím tomu, že jednou budeme rádi, že tady ta arena je a že tady zažijeme hezký chvíle. Krátce po tom, co se rozhodily sítě a co se nahlas řeklo, hele, pojďme to udělat s místními. Je to nejjednodušší to dát nějaké agentuře, venkovní agentuře, která nemá jako vztah k tomu regionu, tak vznikne vždycky nějaký, ne že polotovar, ale něco bezpohlavního, něco vlastně umělého a tak dále, co nakonec tu veřejnost vlastně nemusí bavit. No bo bavilo by je to možná, ale podle mě by to neneslo tu myšlenku, tu pravou hodnotu toho, která potom přetrvává o to déle. Řada těch návštěvníků, těch diváků, kteří tady budou mít díky tomu, kolik máme těch vystupujících vlastně člena rodiny na tom ledě, na tom jevišti. A o to víc, o to déle to zůstane v jejich hlavách a srdcích. A proto to musel být někdo ze zdejšího regionu, někdo, kdo s tím má už nějakou zkušenost, ví, jak to tady chodí a padla volba na Petra Píšu, který s tím měl nějaké bohaté zkušenosti už z jiných akcí. Když vezmeš do hry prostor, když ten prostor přijmeš jako partnera, tak tam začíná ten výsledek, ta cesta k tomu. A když ho neopustíš jako partnera, když to bude prostě partner, tak to může dopadnout jako
krásně. Spoustu účinkujících jsem navštívil a pozval jsem je do té společné práce. Je jich stovky. Nebudu říkat kolik, protože bych byl za blázna, jo? Ale já to právě vnímám tak, že samotné stavby nejsou k ničemu, když v nich nejsou lidé, když je lidé nepoužívají. A tady ten, bych řekl, ten symbol toho, že je tady tolik účinkujících, tak jsem vzal do hry právě pro tu Jihlavu a pro ten kraj. Mám na starosti hlavně účinkující, kterých máme při této akci přes 800, takže hlavně jejich koordinace. Je to ohromná výzva a moc se na to těším. Když tady spočítáme celou tu crew, která se tady na tom podílí, tak určitě to bude kolem 100-120 lidí. Technika přivezla nám jenom dneska 6 nákladáků. Samozřejmě ty velké produkce to měří na to, kolik technik nákladáků stojí. U nás je to tak, že ty nákladáky se tady točí a postupně přivážíme ostatní věci, ale jsou to stovky světel, desítky reproduktorů, kilometry kabelů a různých procesorů a počítačů a všech technologií, které tady vlastně se spojí v jednu velkou multimediální show, na kterou se návštěvníci můžou těšit. Já čekám to, že pro lidi to bude ukázka toho, co ta aréna umí. To je alfa a omega celého toho mého vnímání té akce. Ta aréna se má předvést při akci v tom, co dokáže, jak je vlastně multifunkční, jak je multimediální, jak dokáže být krásná, jak dokáže rozmlouvat s návštěvníkem. Já bych jí popřál diváka, já bych jí popřál vždycky všem, kdo tady něco budou dělat, tak bych jí popřál té aréně, aby tady bylo hodně lidí a aby zkusila ty lidi pomaličku kultivovat. A jestli se to nebude ničit a jestli se to bude používat k tomu, aby lidi měli radost a aby se bavili, no tak to jí přeju, jako, když od toho je tady. Jako. Tada. Ať se tady lidem líbí, ať sem chodí rádi, ať i to okolí je místem, kde se rádi potkávají a je to tady prostě pro ně taková zóna odpočinku a relaxu. Si hodně úspěchů a spoustu spokojených návštěvníků, kteří když budou odcházet do té arény, tak budou víc nadšený, než když přicházeli. Aby si za 10 let lidi řekli, že to byla ta změna, která něco nastartovala k lepšímu. Srdce kultury, srdce sportu a to je přesně to, co si myslím, že aréna může přinést nejenom tomuhle městu, ale celému kraji. Je to místo, kde ty lidi budou společně žít, trávit čas, zažívat emoce, prožívat příběhy a budou se sem chtít vracet.